Samostatnou a velmi výraznou kapitolou z tvýho pohledu je samozřejmě reprezentační kariéra, kde už si zanechal hodně výraznou stopu. Bývalý reprezentační brankář Kouba tě označil už za českou brankářskou legendu, protože máš odchytaných přes 50 zápasů, to už je velký číslo. Obzvlášť přihlédneme-li k tomu, že si dlouho působil jako dvojka Petra Čecha, což v tu dobu samozřejmě bylo hodně těžký se přes něj dostat a pravidelně si začal chytat před tou kvalifikací před šampionátem v roce 2018. Tak jak hodnotíš tu reprezentační kapitolu doposud? Doposud, jo, tak bych to rozdělal, jak jsi říkal, no. První 4 roky byly s Čechínem, že jo, 2012 až 2 po mistrovství Evropy 2016, to je 4 roky, 4 zápasy. Tam to, myslím, vychází přesně rok, na jeden rok jeden zápas, takže tam toho nebylo moc, ale pro mě to byla vždycky čest, jako tam jezdit na nároďák, ještě já jsem začal, nebo poprvé jsem jel na nároďák, jsem měl ještě z Viktor Kyžišov, jsem byl ještě v druhé lize. Takže to byl pro mě jako obrovský zážitek. Shodou okolností si jelo do Španělska s nároďákem. A pro mě jenom trénovat v ten moment jako s Čechínem bylo něco neuvěřitelného. Takže tam bych to rozdělil. Éru Čechínovu a éru po Čechínovu. To už je éra tvoje, protože ty seš neotřesitelnou jedničkou. Od té doby si do brány skoro nikoho nepustil. Byť se taky spekulovalo, že třeba Pavlenka svýho času byl dlouho jedničkou v Bundeslize, v Brémách, ale nakonec ty si zase vynikajícíma výkonama potvrdil. Tam jsem potom postoupil do Sevilly a tam se to utlo. No. Tam se to utlo. Samozřejmě i Pavlas, když přestoupil do Bundesligy, tak hlavně tu první sezonu ten měl, to bylo fenomenální, to, co on pochytal, tam chytal jako velice, velice dobře. Tam pro mě bylo štěstí, že mě trenér Jarolím v tenhle moment, že mě podržel. Tam byť se nepostoupilo na mistrovství světa, tak si myslím, že to nebylo kvůli tomu, že bych chytal já. Tam všeobecně tam problém na mistrovství světa máme, tak nějak postoupit, že jo. To už je blok. To už je, jenom jednou se to podařilo, no, takže tam nějak jako všeobecně máme jako problém. A potom, když jsem přestoupil do Sevilly, tak to tak nějak jako utichlo. Pak bylo období, že jo, s Koldou, s Ondrou Kolářem vlastně, když se hrála vlastně Champions League. A teď mám zase období s Indrou, takže. No to bylo před evropským šampionátem vlastně s Kolářem, ten tam nakonec ani nejel, protože nechtěl asi přijmout tu roli dvojky, že by ti kryl záda. Tam nevím, jak to bylo, samozřejmě byl ještě potom zranění, že jo, z toho Rangers, takže tam si myslím, že to hrálo taky velkou roli, aby si potom všem, co se stalo, bylo březen, že jo, mistrovství Evropy bylo v červnu, takže tam to bylo no taky jako Euro pro něj zase hrozně rychlý. No. Hrdinou a velkou oporou, hlavně díky tobě se podařilo porazit Skotsko a zapsat další. A tam je to sežral šiky, no, všechno potom. Co se týká té ofenzivy, tak trošku to na sebe strhnul. Trošku to strhnul potom. Ale ne, když tam, hodnotili to trenér Šilhavý třeba nejvýraznější individuality, jak tam byl Šik a ty vždycky. Ne, to Euro, jako musím říct, musím zaklepat, že tam mi to sedlo. Jako no. Tam vím, že se mi třeba jako nebyl úplně nejlepší výkon, nebyl s tou Albánií, ta příprava, to nám to tak jako nějak nevyšlo nikomu, že Pavlas chytal v Itálii, že tam se dostali 4 góly, tam to nebylo úplně OK, jako ze strany celého týmu, doma se porazili Albánii. Bylo to takový taky jako nervózní ze všech stran, ale potom to Euro si myslím, že nás tak nějak jako trefilo všechny jako velice dobře. Nejen třeba mě a Šikyho, ale myslím si, že spoustu kluků podalo vynikající výkony a myslím si, že jako týmu nám to hromě sedlo a jen byla škoda, že jsme museli do toho Baku na ty Dány, že myslím si, že kdyby se hrálo někde v Evropě a měli bychom tam i podporu lidí, takže jsme byli ještě schopni ty Dány taky ještě udělat a dojít až do toho semifinále potom. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.